Pozdrav. Ahoj. Cesta ze školy, když chčije, no. Jeli, Onderka. No, mám. To byl nějaký chlap, moment. Dělej, až to točí, no. Ještě si zaplavej, Náďo, pořádně, nějaké plavecké. Pojď, zaplav si. Pojď, zaplav si, vole. Tady, vole, to je čisté. Pičo. A proč jdeš někdy na silnici, tam je čistší, vole. Hej, pojď ho kape voda, pojďte po ten. Hej, to se tě lidi, vole, z intru. Starý chodí kuřit. Podaj, takhle jdu na intro, vole, to už vidím. Vyčel hodinách, jo. Tady, dívej, to je čistá. Ale fakt, dívej, to je úplně čistá. Vyčel pračku, jo. Ty vole. Ráďa využívá přírodní, vole, sprchu. Ještě to podal sobě, vole. Tady ty raťa se jsou na sračky. To vidíme. No. Nic. A Pepo. Dobrý. Dobrý. To nechápe. Baba, vole, to je prdel. Tu kape za půlky. Bez půlky, no, vole. Pičo, ty šuty. Tak už chápu, proč Radek se nemůže najít holku. Co? Co jsi to řekl, co? Hej, až budu namrdaný a někomu pustím, vole, oni všichni zdechnou. Dobrá, můžu najít to. Spálený. Náďo, pojď nám ukázat nějakou kaluž. Ne, už stačilo. Nějakou čistou. Už stačilo, myslím. Máš mému prdelaj? A, čisté. Takže se jdeš na to? Jo.